to mají. Teď bych to tady prodala za korunu. Podívej se, dorazil bratr od tvého nastávajícího kotě. 30letý panic, ahoj. To zase bude jedna žlutá limonáda, jako vždycky. Já jdu pro ní, jo, běž. Ahoj, kotě! Co na mě tak koukáš? Já se ti líbím, víš? Což taky moc pěkná holka, a ty se líbíš? Bedřišku, okamžitě přestaň, Béďo. Já už jsem ti několikrát říkala, že nám sem chodí málo lidí a ty nám je tady ještě děsíš. Bedřišku, necháš paní? Fuje to, Béďo, To je moc pěkná holka! Ta by se mi líbila! No, musím říct, Bedřišku, že vy dva se k sobě moc hodíte. Tak já vezmu ty žlutý limonády rovnou dvě, která to tady páruje. Jo, Pedro, dej mu rovnou dvě a ani mu to nepiš na lístek, já ho pak stejně vyhodím. Co pak po němu tu chtít nějaký peníze? Dívej se, on si myslí, že je hulínský Arnold Schwarzenegger. Péďo, tak tady máš jednu žlutou limonádu pro Hej, sebe děkuju. a jednu pro tvoji novou holku. Nezlom holku. Teď já mi novou holku podívej! Petřiško, buď tak hodnej, Beďánko, vem si ty dvě žluté limonádky, bročko. Ano. Vem si tvoji novou holku. A jděte oba do prdele. No ale hospodská! Bejďo! Teď bych chtěl líbat tvoji novou holku, potom se mi Přestaň, Betříko! Terino, on tady za kravačovýho boje překlišku. Přestaň, Béďo, je to nový Milovo drahý. Hele, on se normálně připustil, necháš to? On přijde kvůli tobě. Ale přijde, se podívej, ona ještě prase vypadá, že se jí to líbilo. Terino, přestaň jí vydávat ty šistý hlavy, podívej se. Si to rozčepej, že na teď vypadá úplně jak Standa Hložek, ty vole. Béďo, vem si tvoji novou holku, vem si ty dvě žlutý limonádky a běžte domů, Béďo, my musíme s Terinkou pracovat. Tak jo, hospodská, pojď,